Try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange, yeah. I'll be the best above all the rest. Put me to the test, yeah. Expect nothing less, you check as I'm chess, what's happening next, yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson, he got a new engine from pain, that's a blessing. New focus, no guessing, just bold and obsession, all in his possession. You got the retention, I'll leave an impression and take a redemption. Just kill no discretion, your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression, You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains. Tak co jsi to koupil, prosím tě, mi řekni. Ty koupil šrot s potenciálem. Šrot s potenciálem, jo? A kde ten, tak mi řekni, kde ten potenciál vidíš, hele. Na tom rámu, jo. Na tom rámu, jo. Ale a... To celkem bavila. To je teda vidět, jakoby podle tý sledovanosti, ono i spousta lidí teda psalo, že by chtěli teda další projekt. A tak mi teda rovnou řekni, jestli teda víš, aspoň co jsi to koupil teda zhruba za pitbajka. Koupil jsem si asi jakou čínu, jako klasika, každý pitbike. Ale rám CRF50, přední tlumiče, nevím značka, ale dílka 650 mm. Motor 124, 125, 125. Mrtvej. Hodně mrtvej. To je stupačka pro druhýho jezdce, to je dobrý. Zadní tlumič, asi taky mínus. Řídítka jedné straně ohnutý. Uvidíme, prostě musíme to rozebrat do šroupů. Tady jsem viděl 12 podložek u prstíček. A ty dvě podložky, doufám, že to je vidět. Nebo to aspoň bude pak... To bude vidět na těch záběrech. Aspoň záběr. Nevím. Ale tak přijde mi, že jsi trošku jako skleslej z toho nakoupení teda. Nejsem. Ale jo, přišlo mi, že byl z toho skleslej teďka trošku. Nejsem. Přešlo ti takový to nadšení, co jsi měl, když jsi proto jel, mi přijde. Ne, bude to chtít víc práce, ne, jak jsi čekal. Já jsi čekal, že to přivezeš domů, udělaj bam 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 bam. Ne, to si bylo, ty řídka potřebuji hodně srovnat. A tak já ti dám jiný, já mám ty stejný. Ne, stejně budeme se narovnáme a půjdeme. Tak je hodíme do sběru, dostaneme nějaký love naspět. Dostaneš tak 2 koruny, ani ne. No, tak jako odvezem k tomu ještě třeba boiler. Nebo nějaký vokapí, nemáte nějaký vokapí? Na kolik to? Každopádně, teda... se těšíš teda na prácičku tady, že? Ale jako ono, něco tam bude fungovat, něco se jo, něco se rozchodí, tak jako vždycky se něco rozchodí, že jo? To je jasný. Tak si koupím z Číny, tam zase ten... Koho? Přešiju šedačku z Číny. To můžeš, no? To stojí asi 150 korun. Ne. Já to mám ještě dvě ty sedačky, které jsou jako relativně slušný, jako. Tam budu sedat ten plek.